a dědouškové, stričkové a tetičky, známí a příbuzní, kámoši a kámošové, a dámy a pánové, a všichni vy, kterým se tu líbilo. Jelikož si myslíme, že se nám dnešní představení opravdu, ale opravdu vydařilo, chtěli bychom následujícím činem poděkovat všem těm, kteří se na tom podíleli. Režisérkám, kostymérkám, technikům, ale také především jedné nejmenované osobě, která toho pro nás udělala opravdu moc a moc. Díky, Ivanko Píp. Pro všechny jmenované i další nejmenované jsme pozvali jednoho velmi vzácného a exotického hosta. Neříkáme, že to bylo zrovna levné, ale je tady a jeho show právě začíná. Hey, I'm a fucking nerd, I'm a super nerd.